Miloš Hubáček, Titanic. Část pátá. Ráno 12. dubna se na sluneční kotouč vyhoupl nad vzdálený obzor, zvolna vystupoval na oblohu a jeho paprsky ozářily nekonečnou nazelenalou vodní pláň. Téměř nehybná hladina klidného oceánu se prostíralo kam až oko dohlédlo. Jen za zádí lodi zůstávala široká stopa bílé pěny, rozvířená neúnavně se otáčejícími šrouby. Už v tuto časnou hodinu se na horních palubách opírali o zábradlí skupinky cestujících, kteří si přivstali, aby mohli sledovat úchvatnou podívanou. Většina z nich se plavila přes oceán poprvé, a cesta na obrovitém parníku jim každou hodinu přinášela dosud nepoznané a vzrušující zážitky. Byl mezi nimi i cestující druhé třídy, mladý londýnský učitel Lawrence Beasley, který jel do Ameriky navštívit bratra. Nikdy předtím nebyl na moři. Objevili se i první sportovci, kterým nekonečné paluby Titaniku skýtali možnost pochodovat rychlým krokem celé kilometry, aby poté mohli s apetitem povzbuzeným svěžím oceánským vzduchem usednout v prostorných jídelnách, kde zatím armáda stavardu připravovala stoly na snídani. Jiní se již brzy ráno odebrali rozhýbat svaly do tělocvičny na člunové palubě. Čekal tam na ně jeden z nejoblíbenějších mužložní posádky, instruktor McCauley, oblečený ve sněhobílém flanelovém úboru. Byl připraven nabídnout všemozná zařízení k uspokojení zájmu o veslování, box, cyklistiku, spírání břemen, připraven byl i elektrický kůň a dokonce velblout. Živo bylo i v sále pro míčové hry a v téměř dva metry hlubokém bazénu, kde příjemně ohřátá mořská voda potěšila všechny milovníky plavání. Po snídani mělo třináct cestujících před sebou dlouhý, bezstarostný den. Starost o jejich pohodu a zábavu převzalo téměř pětset stevardů a dalších zaměstnanců hospodářského oddělení, jejich jedinou povinností bylo poskytovat ty nejdokonalejší služby po 24 hodin denně. Zaplnila se křesla a lehátka na prosluněných promenádních palubách i verandová kavarna. Někteří cestující usedli ke karetním stolkům, kde začaly velké bridžové a pokerové bitvy, jiní se věnovali různým hrám, odházení kroužků na kůl pro minigolf. Kdo nešli ráno, odcházeli nyní do bazénu nebo si zahrát tenis, a mnozí se rozhodli poslechnout si koncert lodního orchestru. Krásné počasí a klidné moře přispívalo k celkové pohodě. Jen ti nejnáchylnější k morské nemoci byli postiženi slabými a většinou rychle mizejícími potížemi. A jen málo kdy se stalo, že by místo u stolu výdelně zůstalo z tohoto důvodu prázdné. I cestující s velkými zkušenostmi získanými na palubách mnoha zaocánských parníků hovořili o stabilitě Titaniku v superlativech. San franciský bankéř a právník dr. Washington Dodge prohlásil, v kteroukoliv dobu bylo možno chodit po palubách se stejnou jistotou, jako při procházce po New Yorkské ulici, tak nepatrný byl pohyb lodi. Při večeři ve velké a prostorné jídelně jste si stěží uvědomili, že nesedíte v nějakém velikém a přepichovém hotelu. Plukovník Gracie se vyjádřil obdobně. Zažíval jsem stejný požitek, jako kdybych byl v letovisku na pobřeží obklopen veškerým komfortem. Nebylo tu nic, co by připomínalo nebo naznačovalo, že jsme na obvykle rozbouřeném Atlantském oceánu. Pohyb lodi a hluk strojů byl na palubě nebo v salonech, ať vedené nebo v noci, téměř neznatelný. Pohodlí skýtané Titanikem bylo samozřejmě nejvýraznější v prostorách první třídy, kde přepych prakticky neměl hranic. Velké zaosánské parníky a Titanik mezi nimi zaujal nejčelnější místo, se staly plovoucími obdobami nejvyhlášenějších hotelů té doby a v podstatě se objevily proto, aby uspokojili požadavky příslušníků světové finanční a průmyslové oligarchie. Britský list Nation výstižně napsal: Byly stavěny pro muže velkého světa, pro finanční giganty naší doby kteří mohli snadno zaplatit za jednu takovou cestu částku, z jaké by mohlo deset britských rodin žít po celý rok. Pro tyto zákazníky především postavila společnost White, Star Line, Titanic a podle toho jej také vybavila. Ke cti rejdařství třeba přiznat, že za své peníze obdrželi odpovídající protihodnotou i cestující druhé a třetí třídy. Druhá třída byla většinou obsazena příslušníky střední společenské vrstvy, typické pro vyspělé kapitalistické státy na počátku 20. století. Při první pravbě Titaniku to byli především britští inženýři, obchodníci, duchovní, žurnalisté a lékaři. Představovala standard převyšující to, nač byli zvyklí, nebo co si mohli dopřát ve svých domovech. Tito lidé neměli a ani nemohli mít přehnané požadavky zjíčkaných cestujících první třídy. O to víc dokázali ocenit pohodu a přednosti plavby na Titaniku a s požitkem jich užívali. Cesta třetí třídou byla relativně laciná a přesto naprostá většina obyvatel kajut této třídy byla po nastoupení na loď a během plavby doslova u vytržení. Převážně šlo o mladé lidi z mnoha zemí a z velmi nuzného prostředí. Poprvé v životě bylo o jejich potřeby postaráno. Měli dostatek dobrého jídla, čisté a pohodlné ubytování, nic na práci, mohli se bavit či odpočívat. Proto se až do osudné noci, po celé dny, z prostor vyhrazených třetí třídě, ozýval zpěv, veselý a živá zábava. <těk> Ve společenské místnosti byl klavír a do pozdních hodin se tam tančilo a zpívalo. V kuřárně se hrály karty, jinde vyhrával skotský dudák. Změť jazyku sice činila určité potíže a lodní tlumočník Müller měl plné ruce práce, ale brzy se vytvořily větší skupiny příslušníků týž, nebo přízněných národností a při spontánně probíhajících zábavách jazykové bariéry rychle mizely. Ve třetí třídě se sešli lidé všech možných profesí, kvalifikovaní i nekvalifikovaní dělníci, široká škála řemeslníků, malí úředníci, číšníci, dřevorubci, zemědělci, zahradníci, ale i švadleny, pomocnice v domácnosti, ošetřovatelky, snad každé tehdejší zaměstnání tu mělo svého zástupce. Příjemné atmosféře na lodi nemalou měrou přispíval i každodenně koncertující orchestr. První léta 20. století ještě nepoznamenána hrůzami a utrpením války provázela obrovská obliva lehké zábavní hudby, kterou představovali tři pilíře. Vídeňská opereta se slavnou veselou vdovou, hrabětem Laxmberkem a cikánskou láskou France Lehára, či s čokoládovým vojáčkem a volco, volco a americký ragtime, kterému kraloval Irwin Berlin. A nejpopulárnějším melodiím, které ovládly všechny světové metropole od romantických valců pro vzrušující rytmus ragtime, bylo možno naslouchat i v, saloních, v salonech, jídelnách a na promenádních palubách největšího parníku na světě, brázdícího 21 uzlovou rychlostí vody severního Atlantiku. Hmm. Lodní orchestr Titaniku tvořila skupina osmi UD hudebníků. Sedm z nich byli angličané a jeden Francou. Kapelník Wallace Henry Hartley pocházel ze staré muzikantské rodiny. Zpočátku vystřídal několik hotelových orchestrů, nějakou dobu hrál v orchestru Kunárdovi Mauretánie a, a na, začku, na, začátku roku 1912 toho White Star Line získala pro první plavbu Titaniku. Houslista Jock Hume byl přes svoje mládí na lodích White Star Line už dobře známý a velmi oblíbený jak u cestujících, tak u posádek. Předchozím roce hrál na Olympiku a po jeho srážce s křižníkem Hawke ho matka opakovaně prosila, aby se už na moře nevracel. Jock se však chtěl brzy oženit. Potřeboval peníze a rejderství nabídlo lákavou mzdu. Jeho kolega, basista Fred Clark z Liverpoolu, přestože nikdy předtím na moři nebyl, nastoupil na Titanic z obdobného důvodu. Zimní koncertní sezona skončila a musel podporovat ovdovělou matku. Čelista Robert Bricků ze severofrancouzského Lille a klavírista V. Theodore Brayley přišli z Parníku Karpatia. I posledníci z hudebníků, angličané J. Krings, J. Way Woodard a Taylor, byli mistry svých nástrojů. Tady je poznámka pod čarou. Jak je vidno, je nepravdivá pověst, že orchestr Titaniku tvořili zcela nebo z části čeští hudebníci. Nebyl tam ani jeden čech. Orchestr Titaniku, považovaný mnoha cestujícími za nejlepší, jaký kdy na lodi slyšeli, vyhrával od dopoledních hodin až do pozdního večera a stálý zájem cestujících svědčil o mimořádné oblibě, kterou si získal hned od prvního dne. Zatímco pro většinu ze 1300 cestujících představovala plavba přes oceán na luxusním osobním parníku rozptýlení, odpočinek nebo alespoň příjemnou zahálku, pro posádku to byly dny vyplněné prací a povinnostmi. Zvláštní postavení zaujímala skupina palubních důstojníků, zdržujících se po většinu času v prostoru ohraničeném navigačním můzkem a jejich kajutami v přední části loď. Na rozdíl od kapitána přicházeli málo kdy do styku s cestujícími, a těsné sousedství přepichových apartmá, nádherných jídelen, salónů a kuřáren mělo pro ně asi stejný význam, jako kdyby byly vzdáleny stovky mil. Palobních důstojníků bylo na Titanicu sedm. Tři z nich ve funkci strážních důstojníků. Vrchní, první a druhý důstojník. A čtyři mladší důstojníci to byl třetí, čtvrtý, 5. a 6. důstojník. Jejich pracovní čas byl organizován podle rozdělení celého dne na šest 4 hodinových úseků zvaných stráží. Od 8 hodin ráno do 12 hodin to byla dopolední stráž. Od 12 do 16 hodin odpolední a od 16 do 20 hodin psí stráž od 20 do 24 hodin první, od 24 do 4 hodin ráno střední nebo hřbitovní a od 4 do 8 hodin to byla raní nebo i kávová stráž. Jejich počátek oznamovalo 8 úderů na zvon umístěný na navigačním můstku Potom zvon zazněl ještě každou půl hodinu a celou hodinu. Při započetí každé 4 hodinové služby přišel na můstek nový strážní důstojník vystřídat předchozího. Prověřil pozici lodi, její kurz a rychlost, srovnal tyto údaje se záznamem na tabuli v kormidelně a s mapou, vyslechl od důstojníka, který právě končil, informace o počasí, bezdrátových depeších a všech dalších skutečnostech, které jej by jej mohli zajímat nebo být důležité pro průběh jeho služby. V noci se končící důstojník vždy ještě několik minut zdržel, než si zrak jeho nástupce zvykl na temnotu obklopující loď. Teprve poté nový strážní důstojník převzal službu. Od té chvíle byl odpovědný za vše, co se po dobu jeho služby na lodi a v souvislosti s její plavbou dělo a stalo přijímal pravidelná telefonická hlášení, docházející na můstech z různých míst, rozhodoval o všech opatřeních, která bylo nutno učinit a dával závazné pokyny všem ostatním členům posád. Pouze v případě velmi naléhavé potřeby, nouze nebo mimořádné události informoval strážní důstojník kapitána, který se jinak na navigačním můstku zdržoval jenom podle svého vlastního uvážení. Spolu s novým strážním důstojníkem nastupoval službu i jeden z mladších důstojníků. Bylo zvykem, že strážní důstojník měl své stanoviště na návětrné straně a mladší důstojník na závětené straně navigačního můstku aby byla neustále zajištěna kontrola na obou stranách lodi. Mladší důstojník plnil po služby řadu úkolů, včetně sledování úchylky kompasu, obstarával telefon, dohlížel na kormidlo a v případě potřeby odcházel porad hlášení kapitánovi. Jeho hlavní povinností bylo ulehčit strážnímu důstojníkovi, na kterém spočívala všechna odpovědnost, a jehož pozornost nesměla být zatěžována či rozptilována podřadnějšími úkoly. Na velkých a rychlých parnících White Star Line byla zavedena praxe, podle které strážní neboli starší důstojníci drželi čtyři hodiny službu a osm hodin odpočívali. Vrchní důstojník sloužil od dvou do šesti hodin ráno a odpoledne. Druhý důstojník od 6 do 10 hodin ráno a večer. První důstojník od 10 do 2 hodin v noci a v témže časovém úseku přes poledne. Mladší důstojníci měli 4 hodiny služby a 4 hodiny odpočinku a v případě tzv. psí stráže, to jest od 16 do 20 hodin odpoledne, se vyměnili po dvou hodinách, aby byl dosažen lichý počet služeb, a tím se zajistilo, že nebude na téhož důstojníka připadat každý den plavby služba ve stejné době. Při výměně strážních důstojníků přicházel na můstek i nový kormidelník, aby se ujal kormidla, a současně se také měnily hlídky. Společnost White Star Line z pravidla zaměstnávala na větších rodích šest mužů hlídkové skupiny. Neměli jinou povinnost, než vedne v noci dva, současně držet hlízku, hlídku na stanovišti na předním stožáru. Dvě hodiny sloužili a čtyři hodiny odpočívali. Hlídky ve vraním hnízdě pozorně sledovali okolní vody a hlásili na mustek vše, co uviděli, jako například kouš na obzoru, vzdálená světla, trosky nebo předměty na hladině a samozřejmě i plující ledovce. Muži, kteří vykonávali tuto činnost po dlouhou dobu, byli natolik zkušení, že jim nic neuniklo a už na velkou vzdálenost dokázali rozpoznat, ať už prostým okem nebo dalekohledem, každý předmět nebo úkaz. Byla to samozřejmě služba velmi namáhavá, vyžadující po celou dobu stoprocentní soustředění a pozornost, zejména za špatného počasí a snížené viditelnosti. Proto také, kromě pravidelného měsíčního platu, dostávali za každou absolvovanou platbu ještě zvláštní příplatek ve výši pěti šilinků. Získat místo důstojníka na jednom z velkých transantlackých parníků bylo touhou těch nejschopnějších a nejnadanějších mladých mužů britského obchodního loďstva. Takové postavení mělo oproti zaměstnání na jiných lodích značné výhody. Vzhledem k rychlosti velkých parolodí trvaly plavby jen pár dnů a dodržoval se přísný jízdní řád, takže zaručovali častý a pravidelný pobyt na břehu. Což bylo důležité zejména pro důstojníky s rodinami. Mzdy byly dobré, i prostředí a nezanedbatelný nebyl ani dostatek a kvalita stravy během plavby. Všechny tyto přednosti obzvlášť vynikaly ve srovnání s těžkou a nepohodlnou službou na plachetních lodích, kterou všichni ježdě, ještě moc dobře pamatovali. Mladí námořníci se proto ze všech sil snažili vyniknout a usilovně pracovali, aby vytoužené mety na parníku dosáhli. Po několika letech tvrdé dřiny, většinou na plachetních lodích, skládali poddůstojnické zkoušky, Poté v některé z námořních škol studovali matematiku, námořní astronomii, nautiku a navigaci. Následoval další pobyt na moři a složení důstojnických zkoušek. Teprve potom bylo možno pomýšlet opět po náročných zkouškách na získání kapitánského patentu, který svému nositeli přiznával oprávnění velet na moři. Za navigaci má odpovědnost kapitán. A nemůže ji přenášet na důstojníky. Čím je kapitán kvalifikovanějším navigátorem, tím je uznávanějším a důvěryhodnějším velitelem. Proto od začátku 20. století se mnozí nadaní mladí důstojníci už neuspokojovali s dosažením kapitánského patentu, ale dál rozšiřovali své vědomosti ve specializovaných vědách zejména v oblasti sférické trigonometrie, což umožňovalo hlubší zvládnutí problematiky astronomické navigace. Poté postupovaly další zkoušky a ti, kdo uspěli, získávali osvědčení Extra Master, to je vyšší stupeň kapitánské kvalifikace. Na Titaniku byli kromě kapitána Smise jeho držiteli druhý a čtvrtý důstojní. Otázky navigace hrály při pravbě Severním Atlantikem mimořádně důležitou roli. Jak již bylo dříve řečeno, tra transatlantské vodní parníky, osobní parníky, sledovaly ortodromu v úseku od jihoirského pobřeží k bodu obratu poblíž Nového Fanglendu. Plavba po ortodomě není snadnou záležitostí a vyžaduje velmi přesnou navigaci. Na námořních mapách založených na principu Merkátorovy projekce <kly> při této projekci dostáváme poledníky jako rovnoběžné přímky, přestože ve skutečnosti se zbíhají k oběma pólu. Lodní trasa protíná pod stejným úhlem každý poledník, přes který prochází. Ovšem ve skutečnosti vzhledem ke zbíhavosti poledníků k pólu trasa vedoucí po ortodromě je protiná v odlišných úlech. Během plavby bylo tedy třeba v pravidelných intervalech určovat polohu lodi a měnit kurz tak, aby se co nejméně odchýlil. Jen tento způsob navigace zajišťoval, že ploď popluje nejkratší trasou. U velkých parníků každá hodina plavby navíc přinášela podstatné zvýšení provozních nákladů a to nejen za palivo. Například, doplulali loď do cílového přístavu s takovým spožděním, že bylo třeba ještě během plavby podávat dvěma i více tisícům lidí na palubě další jídlo, vedlo to k citelnému snížení zisku rejdařství. Společnosti jako Cunard a White Star Line dokázali díky svému prioritnímu postavení v tra transatlantské osobní a poštovní přepravě do svých služeb získat ty nejlepší důstojníky, nejschopnější navigátory a námořníky. White Star Line vyžadovala od zájemců o zařazení na důstojnické místo na některé ze svých velkých lodí, aby prošli školou mořeplavby na plachetnicích, aby měli příslušná osvědčení, pokud možno kvalifikaci extra master, a aby náleželi k zálohám britského válečného námořnictva. Je proto přirozené, že při obsazování důstojnických míst na Titaniku svém nejnovějším a největším parníku rejdarství vybral ty nejlepší. O kapitánu Edwardu Smithovi, populárně přezdívanému E.J., již byla řeč. Britský autor Jeffrey Marcus o něm napsal. Již za svého života se stal legendou. Veteráni lodních kuřáren na něj přísahali. Těšil se důvěře jak u milionářů, tak i u biskupů. Byl známou postavou pro tisíce amerických a britských cestujících a nemálo z nich s ním překročilo oceán i několikrát. Vrchní důstojník Henry Tych Wild Měl sice s Titanikem absolvovat jen jeho první plavbu a poté se vrátit do stejné funkce na Olympic, ale i on měl plnou důvěru společnosti, náležel k veteránům jejího důstojnického sboru. První důstojník William McMaster Mardock pokračoval v tradici svého rodu, jehož muži již po celé generace odcházeli z jižního Skotska na moře. Začínal na plachetních lodích a pak přešel na parníky White Star Line, jezdící mezi Evropou a Austrálií. Asi před osmi lety její rejdarství převedlo na svou atlantskou linku, kde postupně sloužil na Arabiku, Adriatiku, oceániku a Olympiku. Mardok byl zkušený námořník a oprávěně očekával, že v blízké budoucnosti bude pověřen samostatným velením na jednom z menších parníků společnosti. Nikdy nebylo lepšího důstojníka, prohlásil o Mardokovi později, když se nad Titanikem zavřely vody oceánu, kapitán Edwin Jones. Jones před řadou roků s Mardokem sloužil na parníku Arabic a tehdy zažil příhodu která dokumentovala Mardochovou schopnost chladně posoudit situaci a blesku rychle a rozhodně jednat. Arabik mířil z Evropy do Ameriky a zbývali mu asi dva dny plavby do New Yorku. Byla noc, vál dost silný se padní vítr a nad hladinou se převalovala lehká mlha. Ve 22 hodin přišel Mardoch s tehdy mladším důstojníkem Jonesem na můstek vystřídat prvního důstojníka Foxe. V tom okamžiku oznamovala hlídka údery na zvon světlo spozorované nalevo od přídě. Pro nově nastupující muže to bylo v nejnevhodnější chvíli, neboť jejich zrak se dosud nepřizpůsobil okolní tmě. Mardok s Jonesem přeběhli na levé křídlo Mustku. Jones sice stále ještě nic neviděl, ale Mardok záblesk pozičního světla neznámého plavidla na okamžik přece jen zahlédl. Zatím první důstojník Fox, který stále ještě byl na můstku, aniž světla neznámé lodi vůbec spatřil, dal kormidelníkový rozkaz docela vlevo. Červené poziční světlo se teď objevilo téměř před přídí Arabiku a Mardok si uvědomil, že na změnu kurzu již nezbývá čas. Přikročil, přiskočil ke kormidu, ostrčil kormidelníka, který právě začal otáčet kormidlem, uchopil rukujetí kormidelního kola a kurz srovnal. První důstojník Fox, který už také uviděl v nebezpečné blízkosti světla rychle se blížící rodi, znovu opakoval svůj rozkaz. Mardok šal, však dál držel Arabik v nezměněném kurzu. V následujících vteřinách se na návětrné straně vynožil velký tří tisíci tunový plachetní čtyřteřní. Všichni muži na mostku strnuli. Srážka se zdála neodvratná. Plachetnice se všemi plachtami napnutými, na svěžím větrem, plula rychlostí kolem 12 úzlů. Tehdy i největší plachetnice byly opatřeny jen matnými olejovými světly a nebylo tedy divu, že její jednostranní poziční světlo, navíc zakrývané nadouvajícími se předními plachtami, bylo spozorováno tak pozdě. Po několika nervy drásajících vteřinách Arabik minul stiž, čtyř stěžník ve vzdálenosti jen několika metrů. Jak vyprávěl Jones, muži na můstku se bez děky přikrčili, nebo se zdálo, že jeho čelní ráno musí udeřit do můstku parníku. Kdyby kormidelník, jehož povinností bylo uposlechnout rozkazu, změnil kurz podle pokynu prvního důstojníka, Kolize by byla neodvratná. Při obratu doleva by Arabik narazil do plachetnice přídí, při obratu doprava záň. A protože šlo o jeden z posledních typů plachetnic s ocelovým trupem, mohla mít kolize tragické následky i pro Arabik. Jedinou možností, jak zabránit strážce, bylo držet kurz a vysokou rychlost a snažit se včas proplout. Přesně toto si Mardok jako jediný na můstku uvědomil: zabránil zmatku a tím i katastrofě. Po zažehnání hrozivého nebezpečí, nějakou chvíli na můstku Arabiku nikdo nepromluvil. Potom Mardok zamumlal k Jonesovi: Je to v pořádku, zkontroluj kurz. Ve vzpomínkách kapitána Jonese je vylíčeno ještě pokračování dramatické události kterou spolu s Mardochem v severním Atlantiku tehdy zažil. Krátce poté, co plachetnice zmizela ve tmě a mlze, sešel Jones dolů na palubu, kde byly kabiny cestujících. Tam potkal jednoho z nich, který byl svědkem toho, co se právě přihodilo. Unikli jsme tomu ovlas, vydlch ještě lze chvíli cestující a dodal. Ta loď byla pěkně blízko. Jaká loď? Opáčil se dovým klidem Jones. Muž, na něj chvíli zíral mužasu úžasu a pak nevyřízne pravil. Chcete říct, že jste před chvíli neviděl tu velkou loď? Vždyť do nás téměř narazila. Jones zaraženého cestující chvíli přesvědčoval, že pokud zahlédl nějakou loď, mohl to být jedině bludný Holandian. Potom se rychle vrátil na mustek, aby Mardoka varoval, že existuje svědek. Pro pána boha, opáčil Mardok, jdi a oznám to tedy Bertíkovi. Arabiku tehdy vedl kapitán Bertram Hayes. Mardok reagoval tak, jak bylo zvykem. Důstojníci se snažili podobné incidenty utajit. K této neblahé praxi, tehdy obecně rozšířené, se ještě vrátíme. V každém případě nebylo možno Williamu McMasteru Mardekovi upřít rozhodnost, chladrokremnost a schopnost rychle a orientovat se i v zapeklitých situacích. Nicméně i muži takových vlastností musí mít onen pověstný kousek štěstí, který v rozhodujícím okamžiku nakloní vášky na správnou stranu. Bohužel v osudnou noc 14. dubna 1912 na mustku parníku mnohonásobně většího než arabik Mardoka štěstí opustilo. Druhý důstojník Titaniku, 38-letý Charles Herbert Lightoller, byl považován za tvrdého muže i mezi ostřílenými námořníky. Jeho životem se táhl nepřetržitý, nepřetržitý řetěz dobrodružství a dramatických událostí. Jako mladý plavčík sloužil na lodích několika kapitánů britského obchodního lodstva, o jejich, jejichž odvážných plavbách se s respektem vyprávělo v liverpoolských a southamptonských námořních kečmách. Patřil k divoké posádce plachetnice Hold Hill, jejíž příjezd děsil přístavní úřady v mnoha zemích. Zažil požár na moři, stroskotání na opuštěném otrov, od ostrově, jezdil na dobytčích lodích, vozil i zlatokopy na Aljašku v době Zlaté horečky. V 23 letech získal kapitánský patent, a platil se, plavil se na lodích White Star Line na australských linkách. Byl to bouřlivák, který se v době, kdy Anglie vedla na přelomu století válku proti jihoafrickým bůrským republikám, znovu ocitl v australském Sydney a tam demonstroval svoji sympatii pro bůry tak své rázně, že mu rejdařství po návratu do Anglie řádně vyčinilo a převedlo jej na Atlantik. S přibývajícími roky se Light Toller zřejmě uklidnil a protože byl vynikající námořník, postupoval poslužením žebříčku rychle nahoru. Dosáhl kvalifikace Extra Master a postupně sloužil na většině z velkých lodí White Star Line jako druhý důstojník na Oceániku, první na Majestiku, pak se vrátil jako první důstojník na Oceánik a v téže funkci přešel na Titanic. Po přesunech provedených kapitánem Smysem dočasně zastával místo druhého důstojníka, ale jen po dobu první plavby. Pro like Tolera bylo moře domovem. Tam byl ve svém živlu. Své sestře, která se o něj ne bezdůvodně strachovala, jednou řekl. Neměj starost. Moře není dost mokré, aby mě spolklo. Nikdy se neutopí. A měl pravdu. Třetí důstojník, 34-letý Herbert John Pittman, sloužil u White Star Line posledních pět let ze svých téměř deseti roků kariéry důstojníka obchodního loďstva. Měl kapitánský patent, tak jako všichni důstojníci na Titanic. Čtvrtý důstojník Joseph Crow Boxhall byl držitelem oprávnění Extra Master a i on byl ve službách White Star Line již pátý rok. Pátý důstojník, Harold Goodfrey Low, byl stejného ražení jako Lightoller. Byl to rozený námořník. Když mu bylo 12 let, převrátila se s ním loďka a on doplaval v botách a v šatech téměř kilometr ke břehu. Ve 14 letech jej otec doslova vlekl přes celý Liverpool do učení u loďarské firmy, ale mladý Low prohlásil, že nebude pro nikoho pracovat zadarmo a že chce jí být za svou práci prace, placen. Otec trval na svém, chlapec též. A výsledkem bylo, že utekl z domova na moře. Sedm let se plavil na škunerech, na plachetnicích s ráhnovým oplachtěním a nakonec na parnících. Pět let sloužil u západoafrické pobřežní služby. Jednou při návratu z Japonska se jeho loď ocitla v zuřící výchřici. Kapitán žádal dobrovolníka pro nadmíru nebezpečný úkol. Bylo nutno upevnit uvolněné lanoví. Low s lakonickým komentářem zabít se můžu stejně dobře pádem z paluby jako z ráhna, se přihlásil. Již z kvalifikací kapitána přešel od západoafrické služby k White Star Line. Bylo mu 29 let, byl štíhlý, tmavovlasý, dobře vypadající a severní Atlantik přeplouval poprvé. Šestý důstojník James Pell Moody přišel z oceániku. Kapitán a sedm důstojníků, kteří se střídali na můstku Titaniku při jeho panenské plavbě, beze sporu náleželo k elitě britského obchodního loďstva. Velká rejdařství jako Cunard nebo White Star Line dobře věděla, proč provádějí tak přísný výběr a kladou tak vysoké požadavky na velitele a důstojníky svých poštovních a pasažerských lodí. Dobré platy, závidění hodná strava, prostorné kajuty a pravidelné dovolené. To byla jen jedna, ta světlejší stránka služby na transatlantských parnících. Existovala ještě druhá stránka, méně zářivá. Nároky na odolnost důstojníků a zátěž, jaké byla během plavby po frekventovaných severoatlantských trasách vystavena jejich nervová soustava a psychika, byly obrovské a jen ti nejzdatnější mohli vydržet. Mladí důstojníci přicházeli z plachetních lodí, na kterých po celé roky proplouvali obrovskými prostorami světových moří kdy po celé týdny nezahlédli jiné plavidlo. Teď se najednou ocitli na nejživější námořní cestě na země kouly, plné nástrah a nebezpečenství. Museli se rychle podřídit a zvyknout si na zcela nový způsob navigace. Přestávali platit zásady dosud považované témě za zákon a nastoupili úplně jiné. Vše bylo podřízeno požadavku zvládnout cestu přesně stanoveném termínu, tedy co nejrychleji této souvislosti stojí za povšimnutí, že transatlantským parníkům trvala na počátku století cesta z Evropy do Ameriky zhruba pět dnů. Není tedy podstatného rozdílu mezi tímto výkonem a výkonem lodi opacených radiolokátory a vší moderní technikou, které proplouvají tutéž trasu zhruba o 50 let později. Kunárdova Mauretánia Získala v roce 1907 modrou stuhu po překonání Atlantiku za 115 hodin. Současný držitel modré stuhy americký Parník United States přeplul oceán za 82,7 hodin. Na velké Parníky se začala vztahovat pravidla stejná jako na expresní vlaky. Společnosti inzerovaly v největších listech, že cestující, kteří nastoupí na jejich lodi v pondělí v New Yorku, mohou již v neděli večeřet v Londýně a také dělali vše proto, aby to byla pravda. Například rejdařství White Star Line z hrdostí uvádělo, že jeho parník Oceánik absolvoval dvě po sobě následující přes tři tisíce mil dlouhé plavby mezi poloostrovem Sandy Hook, označujícím vjezd do Neworského přístavu, a misem Lens End na jihozápadním pobřeží Anglie, při vjezdu do kanálu La Manche za naprosto stejnou dobu a tři plavby za sebou s diferencí pouhé minuty. Kapitán Tracan a transatlantského parníku neměl jinou možnost, než udržovat vysokou rychlost bez ohledu na počasí nebo viditelnost. A po celou dobu stáli na můstku důstojníci, kteří museli takové Napětí plavby snášet bez hnutí brvou. Odborný časopis Nautical Magazine tehdy napsal: Velký luxus, velká rychlost a dodržení stanoveného času to se nyní žádá od amerických parníků. A výsledkem je, že na velitelích těchto plavidel může být požadováno nebo mohou být sváděni k tomu, aby podstoupili ta nejnebezpečnější rizika. Nešlo samozřejmě jen o párníky americké. Ve stejné situaci byly lodi všech společností, které se podíleli na severoatlantské přepravy. Osílený Leichtoller prohlásil v knize, kterou napsal v 30. letech, jestli někdy existoval zabiják byl to západooceánský poštovní parník v zimním období. Zkušený důstojník dobře věděl, o čem mluví, a vůbec nepřeháněl. Lodi byly hnány vpřed drtíce vše, co jim stálo v cestě, bez ohledu na škody, které způsobily. Přestože se po dlouhou dobu velkým parníkům nic vážného nestalo, nebo případe, kdy hrozilo akutní nebezpečí, nakonec vše dobře dopadlo, jejich důstojníci byli vystaveni takovému náporu, že nakonec otupěli a přizpůsobili se. Jinak to ani nebylo možné. Kdyby si nezvykli, nemohli na transatlantských parnicích sloužit. Tam platil tvrdý zákon vydržet nebo odejít. Třetí alternativa neexistovala. Ti, kdo proplouvali na těchto trasách celé roky, počase zjistili, že rizika, která se zpočátku zdála neúnosná, je možno postoupit v podstatě beztrestně a i kritické situace se dají zvládnout při sebejistém a rozhodném jednání. Pak už byl jenom krok k tomu, aby parníky o výtaku několika desítek tun suverénně proplouvaly více než 20 uzlovou rychlostí mlhami zahalujícími novofanglenské mělčiny nebo přístupy k lamenskému průlivu. Bylo jen třeba zachovat ledový klid za každé situace, a především se nonšalantně tvářit před cestujícími. Za dodržování jízdního řádu osobních parníků a za jejich rychlostní rekordy však zaplatilo životy nespočet rybářů na obou stranách Atlantiku. Novofoundlandský list St. John's Herald, Herald napsal v srpnu roku 1906, že počet nezvěstných rybářů, kteří takto zahynuli, lze jen odhadovat. Ale určitě je jich daleko víc, než se oficiálně přiznává. Posádky obrovitých parníků si mnohdy ani nepovšimnou, že k takové tragédii došlo, zejména v noční tmě a na rozbouřeném moři. Náraz na křehký rybářský škuner není ocelovým kolosem vůbec zaznamenán. Svědkuje v tyto hodiny minimum a hlídky nebo strážní důstojníci, pokud si vůbec něčeho povšimnou, raději mlčí, než by vyvolali poplach, který by mohl znamenat nepříjemné vyšetřování a eventuální trest. List dále uvedl, že tyto kolize jsou tak časté, že jeden satirický časopis dokonce uveřejnil ponurý žert o americkém turistovi, který si po skončení plavby stěžoval, že byla zcela nezajímavá, protože se podařilo najet jenom na jednu rybářskou plachetnici. V této souvislosti přední londýnský denník The Times uveřejnil 20. dubna 1912 tento příspěvek jistého Jamesa J. Page z bengálské lodivodské služby. V listopadu 1907 jsem napsal ministru obchodu a upozorňoval ho, že transatlantské parníky proplouvají mlhou příliš velkou rychlostí. Uvedl jsem jako příklad, Markony grafy to jsou depeše posílané Markovi, na no bezdrátovým telegrafem. Marconi otištěné v tisku minulého září a hovořící o obrovském parníku, který se až po 16 hodinách plavby vynořil z mlhy, která způsobila, že musel často snižovat rychlost na 19 uhlu, uzlu. Pochyboval jsem, zda by vůbec někdo na palubě takové lodi plující 19 uzlovou rychlosti věděl o tom, že přejelo, ta loď přejela malé pravidlo. Kurs lodi plující takovou rychlostí v nepříznivém počasí může být jedině nazván vražedným. Tyto neblahé a vůbec neojediněné události tvořili smutnou kapitolu transatlantské paroplavby v době jejího největšího rozmachu a slávy. Zatímco vším přepichem opacené parníky sehnali oceánem, hluboko dole, na tmavě zelené hladině, muži v rybářských lodicích, které byly jediným zdrojem jejich obživy, každý den podstupovali riziko, které často vyústilo v tragédii. Mnoho z nich se skutečně nikdy k čekajícím rodinám nevrátilo. Závody s časem však ohrožovaly i samotné parníky. Když stál důstojník na palubě plachetní lodi o výtlaku na nejvyšší několika tisíc tun, která byla vystavena všem rozmarům moře, kterou vítr nakláněl a vlny si s ní pohazovaly, jeho smysly byly neustále ve střehu. Hlídal každé hnutí lan, ráhen, sledoval moře i oblohu. Dobře věděl, na čem všem závisí osud lodi, cestujících, nákladu i posádky a věděl, že nesmí v ostražitosti polevit ani na chvíli. celé pocity měl na můstku oceánského kolosu, vybaveného poslední technikou, jehož podpalubí členil složitý systém borotěsných přepážek. Všude zářila elektrická světla a energii dodávaly stroje o výkonu mnoha desítek tisíc koní moře a nepřízem počasí ztratili mnoho na své nebezpečnosti a hrozivosti, nebo šesti i více palubové kolosy projížděli vlnami, deštěm a bouřemi sebejistě a bez námáhy. Byl to však jen zdánlivý pocit bezpečí, který ukolébával bdělost a bohužel do značné míry i povinnou odpovědnost kapitánů a důstojníků, velkých oceánských parníků. Byli přesvědčeni, že rizika se podstatně snížila. Ve skutečnosti opak byl pravdou. Čím víc se zvyšovala rychlost a zvětšovaly rozměry nových lodí, tím víc zrůstala nebezpečí. Avšak i velmi zkušení námořníci podléhali falešným představám. Například kapitán Smith veřejně prohlásil, nedovedu si představit situaci, která by mohla zanik, zavinit zánik takové lodi. Nevím o žádné katastrofální nehodě, která by se jí mohla přihodit. Moderní lodní stavitelství takovou možnost vyloučilo. Při jedné příležitosti v roce 1907, když přivedl do New Yorku po panenské plavě parník Adriatic, v rozhovoru s americkými novináři pravil. Samozřejmě, že za 40 let, co jsem na moři, byly zimní výchřice, bouře a mlhy. Nikdy jsem však nezažil nehodu, která by stála za řeč. Nikdy jsem neviděl vrak. Nikdy jsem nestroskotal. Nikdy jsem nebyl v situaci, která by hrozila skončit katastrofou. Spojili se tedy tři nežádoucí a riskantní prvky. Neodůvodněná víra v téměř absolutní nezranitelnost velkých oceán oceánských parníků Snaha překonávat vzdálenost v co nejkratším čase a z toho vyplývající znatelný pokles nezbytné opatrnosti kapitánu a důstojníku. Převládlo přesvědčení, že osobní kolosy mají na mořích privilegované postavení a rizika spojená s jejich provozem je nutno brát s nadhledem. Strážní důstojníci obvykle nepřivolávali kapitány na můstek ani za špatného počasí a snížené viditelnosti, ani je za takových situací nezatěžovali. Podle nich zbytečným varováním nebo požadavky na snížení rychlosti. Přitom platil nepsaný zákon, že strážní důstojník, kromě případu hrozícího akutního nebezpečí, nesměl dát strojovně pokyn ke zížení rychlosti bez souhlasu či vědomí kapitána. Došlo-li potom k opravdu nebezpečné situaci, strážní důstojníci se snažili přejít jí mlčení. Viděli jsme to v popisovaném případě Arabiku. Obdobnou příhodu vylíčil i jeden důstojník plavící se na jiném parníku v severním Atlantiku a uveřejnila ji v roce 1910 reví Atlantic Mantle. Poté, co loď, na které právě držel strážní službu, jen ovlas unika srážce s velkou ledovou horou, bylo jeho první snahou celou věc utavit. Není třeba dodávat, řekl důstojník, že jsem zavolal kapitána, až když nebezpečí pominulo a o ničem jsem nemluvil. Při příští plavbě, opět za špatného počasí, se jeho loď málem střetla s ryklým německým parníkem Deutschland. Opět, vzpomínal důstojník, jsem měl štěstí, neboť kromě několika námořníků, kteří měli paluby, bylo to v době hřbitovní stráže od půlnoci do 4 hodin ráno, nikdo nic nespozoroval. Pavba na severoatlantských trasách, zejména v západní části oceánu, kudy vedly jedny z nejfrekventovanějších námořních linek na světě, kde po dvě třetiny doby vládlo špatné počasí, s mlhami a sníženou viditelností a kde bylo možno potkat obrovité plovoucí ledovce uvášené mořskými proudy, vyžadovala maximální soustředění a pozor. Ale, jak vidíme, ve skutečnosti tomu bylo právě naopak.